Čau lidi, teď hrajeme nějakou hru podle Verunky, jakoby. Já jsem se spadla tady, Veru. Já jsem Koukej. tady na lízátku, Já jsem tady. spadla. What the... Hej, kde jsi? Hej. Kde jsi? Hej. Dobrý, tady byl někdo s bombou. Tady dolů. A to je hodně dobrý lidi. Můžu jako kočka šplat, prostě ne. Jo, můžeš? Nemůžu. Můžeš? Nemůžu. Hele, Emi, dívej. Půjdeš ke skyně a skáčeš. Můžu. Ty skyny. Já mám bombu! Jak to mám předat? Jak to mám předat? Někomu, koho se dotkneš. Jo, někomu jsem to předala. Jo? Jsi dobrá? A jo, můžu spát. Já ji mám najednou. No, protože ona se bombila a kdo bombil se, Kurňa, ale tady nikdo není, Veru, pomoz mi, prosím. hledej mi tu bombu. Kde jsi, kde jsi? Nevidíš? Tady. Veru, já tě nevidím. Tady. Pojď sem, vem si. Jo. To je hodně dobrá. No, tak mi ji můžeš předat, no můžeš, ale fakt. Ne, já můžu. Ne. A já ji zase mám. Ale já můžu. To? Proč ji furt mám? Já nevím. No to... What? To je ta hra. O tom nezouží. To je ta hra. Hej, ale fakt, já umřu, to není fér, ne? Dej to někomu. Ale tady nikdo už není. Já. Není. Ale prostě dej mi. Kde je? Dej sem. Pojď sem, dělej, já umřu. Já vybouchnu. Ne, dobrý, ty se můžeš vrátit do hry, chápeš? Jo. Lidi, sorry, jestli mě tady někdo píše, víte. Bum, tak. Jo, ne, já jsem byla na čokoládě. Pane bože, tady je někdo, rychle šplát nahoru. Musíš jen utíkat před tou kočkovou bombou. Co to je? Tady, hej, já jsem tady nahoře. Ty jsi tady taky nahoře. Pojď na čokolády. Okay. Káčko. Já jsem tady dobrá. Jsem taková bílá s ohněma. Fakt? Už sebe. Stůj na svém místě. Ne. Tady. Tady byl někdo s bombou. Tady. To jsi ty? Jo, to jsem já. Ty jsi nechtloustá. Hej, co? Ty máš zase slušný nohy. Ne, co? Ty máš ještě tlustější, tak to ne. Ne, ty máš slušnější. Ale jdeme, pojď za mnou. Já si otevírám čestku. Co? Co jsi? Čestku. Nějaký epic fire mi padl, nějaká bomba. Jo, to je bomba. To je Vidím. hodně dobrá. Tak mega dobrá, no. Super. To je... Hele, dívej. Kde jsi? Hele, ty, dej. Claim? To jako dostanu, tady ty 4. Další. Co to je? Tak musím bombu, nech. Jo, to je ale fakt dobrá. Ček je to common, hej. To není úplně Ale dobrý. dívej, tady. Ty jsi dostala tu nejlepší bombu, kterou jsi mohla... Ne, to není ona. A jo. Já ji mám taky. Pane bože. Dívej, Emi, já ji taky mám. Vidím, tady nějaký týpek, kde prostě to. Ale já mám strašně hezkou. Tady je nějaký týpek, který pobíhá. Já tady pobíhám po těch čokletkách. Já tady furt běhám pro ty... On má baba, hvězdičky. mama démon, který předtím vyhrál, má teď bombu a chcípla. Jo, Já jsem na čokoládce. já taky. Cus, Emi. Dudou. Já si jdu. Nebo dáme za tady čokoládky. OK. Dá se tady koupit něco za Robuxy, za hodně málo. Asi jo. Ale dá bych Víš asi co, jo. nejde to. Tady. No ale to je 49. Ne? Třeba tady. Já jdu na čokoladky. Ukaž?
To je 89, no to nemám, no ani. Já mám bombu, kurňa, vedu pomoc, já ti to chci předat, ty to umíš to lepší, ty to umíš líp. Já ti to chci předat, prosím. Kurňa, já umřu, pomoz mi. Kde seš? Tady uprostřed čokoládek, rychle nahoru. Uprostřed, jak jsme byli předtím, vedu. Já jsem spadla. Když tak se vrátíš do hry, no. Tady je nějaká týpka, já jí to chci předat. Předala jsem mi to! Utíkej. Já jsem to předala týpce. Hodně dobrá. Tak to bylo mega. I teď jsem málem chcípla. Když se natáčíš. Jo, vím. A nechceme se nic zahrát něco jiného, nebo chceš hrát tady to? Teď tohle. Aha. Tady to seš ty, to ve prostřed čokoládek? Ne. Seš taky? Tak tam pojď. Mám si taky zahrát? Ne, tak pojď. Kde jsi? Já mám bombu do pekena. Tady kočka. Kurňa, kde jsi? Já se ty bojím. Nechcem. Hej, tady je u mě týpka, pojď doprostřed na čokoládku. Jo, já jsem to dal nějakému dobrýmu týpkovi. Hej, pojď On mi to dal zničit. Rychle, pojď doprostřed do čokoládky. Tady je taková týpka, rychle, Veru. Běž! Veru, ne, ty chcípneš. Ne! A dobrý, já se vrátím do hry. To nic není dramatik. Pojď na čokoládky. Jo, Čau. to chci. Počkej, ale... Ne, Veru, já už tě tady nemám. Ty to spektatuješ, ty už tady nejseš. Ty už spektatuješ. To znamená... Jakože už nejsi ve hře, jenom se díváš na ty ostatní hráče. Ne, když seš... Ne, já tě nevidím, vidíš? Ty vidíš Ty všechny... nevidíš skoro všechny. Ne, ty vidíš všechny hráče, kteří už umřeli, ale já ne. A kde je ten s bombou? Já půjdu asi tamhle nahoru. I love you so much, man. Vidíš mě? Ty se díváš na mě, nebo... Já jsem se na tebe koukala. Ne, Počkej, zájem si něco jiného. ne, mě to baví. Já šplhám nahoru. Počkej, já zkusím najít nějakou ASMR. OK. Já nemám rád. Tak kluci, myslíte si, že Emma je kluk nebo holka? Ček řekla Emma. No, a jo. Ne, no. Nobody does do. Pamatuješ, Emmy, jak jsme hráli takovou tu hru a říkám, holky, kluci. Ne, já mám bombu. Lidi, pamatujete si, jak jsem řekla Emmě? Lidi, napište do komentáře, jestli si myslíte, že to holka nebo kluk Emma. A já jsem tam řekla zrovna to Emma. Jo, a dneska má moje mamka narozeniny. Happy. Ne, já zkusím najít. Já jestli tohle by bylo všechno pro toto video, sorry, že to bylo tak krátký prostě. A zatím čus.